V severní části lesoparku Letňany byly nově otevřeny první single traily na území hlavního města. Jedná se o jednosměrné trasy široké jen pro jedno kolo. Vybudování areálu však nebylo jednoduché. Místní se nejvíce obávali, že se budou srážet s cyklisty. Protože tady chodí spousta lidí na procházky, rekreují se tu a my jsme se snažili ten projekt upravit tak, aby se tu dali obě ty aktivity skloubit a myslím, že se to podařilo. Tato lokalita nebyla pro vybudování single trailových tras vybrána náhodně. Paradoxně k tomu přispěl i fakt, že se zde nacházela skládka. Je to kopec, který vznikl výrubem z tunelů metra, když se tady to metro budovalo před lety a není zde nic tak extra chráněného, takže tady se to dalo udělat celkem beze škod, bez kácení nějakých hodnotných starých stromů. Tento single trailový cyklistický areál nabízí 4 trasy. Na své si přijdou nejen děti, ale i nároční jezdci. Jsou tam jak prudký zatáčky, prudký výjezdy, rychlý sjezdíky do zatáček, nějaké skokánky, nějaké překážky, takže trasa je vhodná v podstatě pro všechny. Té nejdelší se jezdí, řekněme, kolem 11,5-12 minut. Tratě si na vlastní kůži vyzkoušel i starosta Prahy 18 Ivan Kabický. Podle něj se mohou Pražané těšit ještě na další inovace, které uvidí během příštího roku. Plánuje se zejména teda vytvoření takové menší trialové dráhy pro právě malé děti, to znamená od zhruba 6 do 12 let. Vzhledem k tomu, že v Praze není moc vhodných míst pro single trailové trasy, vedení magistrátu neplánuje výstavbu dalšího areálu. David Vilček, Televize Praha.